A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady opět máme nějaký escape a prej, ten název je strašně dlouhý, takže Vendo, musíš si říkat svůj název. Escape the Castle of Robloxia. No je to fakt dlouhý, no. Jo, s takovou dlouhý mi to nepřijde, čekala jsem tam třeba ještě jako o jedno slovo navíc, jo, ale okej. Zatím to vypadá, že teda budeme utíkat z nějakého teda hradu, jo. Takže jsme jak, já nevím, jak nějaký vyvrženci. Ve věznici, no. Nějaký, jak se to jmenuje, hladomorna? Jo, no protože koukej, hele, vidíš ho, jak ty hezky to? Jo, to... Kostičky jenom. Trošku mi to připomíná tvoji hlavu. Maggie, pojď za mnou. Počkej, jak jsi to dal dolů? Jo, hej, jenom k tomu přijdu. Stačí. Tady trošku vadí ten mikrofon. Hele, jinak koukej na něj, jak on tady normálně prostě plešatej. Kouká, chudák. Plešatej, jo, a jak ještě takhle dělá tou hlavou, to je hustý. Dobrá jo. Animace. Jo, to jsem nečekal. Dobře, tak teďka se budu koukat na Vendu, protože mě strašně zajímá, jak to vypadá. Počkej, cože, ty jsi to přeskočila? Jo, já jsem na poslední chvíli ještě skočila. Aha, koukej, hele. Normálně to přejdeš, jo, já jsem pohodě, právě hele, přešla ale jako... a padl někde tady, na tom posledním bloku tady, tak jsem to přeskočila. Tady to... nikdo není. Hustý je to ale. Zase tak jako plný žalář nemají. Já vem si klíč. Mám klíč. Jo. Mám nějaký checkpoint. To by byla fakt hustý dneska. Tak to jdem asi, počkej, ty na to. Aha, jak se ho potrápí, dobrý. Ty krát, ale dneska musím říct, že toto ten escape vypadá fakt dobře. Víč? Wow, to je jako tohleto padací, tak to bych řekla, že je to zase... Já jsem to zničil. To si děláš srandu. Ježíš, a jo. Okej, okay, to tvoje jsem teda jako neviděla, že jsi zničili až u sebe. Musím říct, že to má dobrý animace, tohle jsme v žádným escapeu nebo v jiný hře ještě neměli. To teda. Dobrý. Jako dneska mi nějak jako vadím fofina. Fofina? Fofina. Jdem nahoru a těším se na další různý, rozbol to opět. Jo. Jo. Jsem zničil kyblík, chudák. Animace a tak. Jo, ne! Vidím to tak, že asi nebudu chodit za Vendou a Venda nebude chodit hned za mnou. Jo, čuž na tohle, hop. Jo, jako ne, ono... jen to přeskoč, no. Jo, jasný, to je bacha, tady to je znova. Když tam máš tu děuru, tak nespíš do prostředka, no. Mhm. Pojď, Maki. Dobrý. Okej, okay, dobrý, fuj. Tak jo, ty jo, takovýhle pastičky, když se to tak vezme, tak na to si musíme teda dávat bacha. To teda, jo, zase jsem si to zničil. Nějaký týpek. Pokecáš si? Jo, German Guards heads si to knock. Si pokecáme taky teda, nevím. Jasně, že kdyby náhodou potom tam byly teda nějaký ty týpci, kteří to tady hlídají, takže jim prý máme skočit na hlavu. Jo, myslíš jako tohle ten? Jo, zkus mu skočit na hlavu. Jo, hele, dostal jsem ho, pojď. Vendo, já tohoto ven nevidím, že jsi dostala, jo? Jaj, takhle. No prostě skočit na hlavu. Jsi snad viděl u mě, že jsem ho dostala? Ne, on se nehejbal, mně přišlo, no. No, dobře, no. To bude ono. Oh. Dobrá, tady, já nemůžem použít tady ten klíč. Maki? To jsem asi dělat neměla. Ty, jeď to ještě jednou, já si udělám fotku. A možná i u týhletý. Ne, tam nejsi. Dobře, ani jedna nebyla dobrá. Já chci tady to, co je u mě. Ale no. Chci otevřít všechny. Stihl jsi to? Asi jo. Já chci pak zkusit úplně všechny, takže i tuhle tu zkusím. To je to správný? Ne, co tam bylo? Já nevím, co tam... Ty jsi slepice. Já jsem slepice. Je, yeah, Maki slípka. Je. Yeah. Ty jsi správný? Jo. Ale byl jsi slepice. To nevadí, mě to nevadí, že jsem slepice. Chceš teďko slepice s klíčem, jo? Umůjme, že to je hustý. To si děláš srandu, ne? Rozbít. Jako, líbí se vám moje slépka? Slípka? Slépka? Slépka. Co značí Maki slépka, prosím tak, slípka. Tě? Tak slípka. Co se stalo? Nic. Jo, tohle. Pastička, viď? Ale chci být i slepice. To si děláš srandu, ne? Co se? To je dobrý, slepice jsem. Jo, dobrý. Chci být slepice. Jak těží, bože. Maki, vážně, kvokáš ještě? No jasný, že kvokám. Ty měl jsi taky do slepice, ta je dobrá. Já třeba budu moc být něco jinýho. Jo no, lidi, hoďte pro slepici naší like a když taky pojmenujte. Dobrý, já jsem si čekal, že teď to se propadnu zase, ale teď to v pohodě. Tady je to v pohodě, jo. Tak tím vca... Ježiště, je, tak... pozor, na to se jí pozor, jo. Ne, já jsem to propadl. Ne.
Dobrý, já ne. Slepice to zvládla. Jo, slepice to zvládla. Počkej, ale já mám nějaký secret key jenom, já už nemám ten yellow. Ne, už ho nemáš, musíš zase si ho vzít. To si děláš legraci, ne? No nemusíš vlastně, já ho taky nemám. Ty vogo, Vašku. Co je? Já jsem tady, jsem toho vzala po hlavě toho vocasníka, on zase vstal. Takže já musím jít dál. A zase se s ním můžeme promluvit. No jasný, chápeme se. Co tu je, počkej, budem koukat. Vlastně do háje, teďka to nemůžem. Jo, on to dá dolů. Ty jsi tady, já jsi říkal, kde jsem tě, kde tě mám, tyjo. Jo, v pohodě tady, slepice. Vidíš okay. Mě stále jako slepici? Jo. Tak dobrý. Dej to teďka dolů. Katarinka to dala dolů. Jo. To je jenom jako na určitý čas. Jo takhle, hustý. Hele, vyskočit na ně. Dobrý. Dobrý. A dál. Nikdy u nich nestoj, protože oni se pak znova spawnou. No jasně. Nebo nespawnou, oni jenom vstanou, jako chápeme se, že se jako probudí z toho, že už ho nebolí hlava. Tyjo, to jsou pasti. No, to není pozor teda. Ty kráso, teďka mi to připomíná lidi, byli jsme s Vendou v kině. Skočím na to, koukej. Jo, tak to ti pěkně dala. Byli jsme s Vendou v kině na Tiché místo 2. A tyjo, ten kluk, kdo to viděl, ten kluk normálně skočí do téhletý pasti, nebo neskočí, omylem, ty krásou, a pěkně mu to vezme tu nohu. Je to pěkné i hnusno. To je ošklivý, ale jako co se dá dělat, že jo, tohle, ty reklamy nahoře mě vždycky tak štvou, řekl bych jiný slovo, ale štvou. Maky, jak leze slepice po žebříku? Nevím, je strašně dobře by chodí, jako musím uznat, že to je strašně roztomilý, jak úplně ťupka. Nevím, to koukání, normálně no. Nohama, normálně nohy takhle dělají, no ty to nevidíš, ale nevidím, tak. No. Tak uvidíš, vlastně neuvidíš, tady asi... Je to fakt divný, jak ta kouká furt. To je dobrý náhodou. Bože, tak jo, jdem dál. Co bychom dělali bez naší slepice, nebyli bychom tady v podstatě. Ježišmarja, pozor, ale pro vás. Dobrý. Na pro vás, co se jinak stane? No, spadne to? Spadne to, no. Tak bys mi to mohl ukázat na ukázku, jo? Tak ne. Počkej. Já už nebudu slepit se, vážně. Tak jsem ti si říkala na ukázku. No to jo, ale ne, když tam jsem, ne. A já myslím, že pak čekáš. Čekám a jsem v polovině. Jo, já jsem jo, neviděl, to čekání víš. Asi každý vidí jinak. Ale aspoň už nekoukáš, takhle to ale bude. To koukání se nám líbilo. Mně ne. Já si myslím, že nám všem ano. Dobře ti tak. Jsi zbytek. Dobře ti tak a nečekám na tebe. Zabil jsi mi slepici. Cože? Maky, no. Což jim asi pokecáme. Já jsem si ale fakt jako připadal jak na farmě. OK. Tak, tudy asi ne. Jak jako ne? Počkej na mě. Co tam říká? Nic zajímavého. Nějaký trapky, že já si máme pozor. Já to nikdy nečtu. Máme si dát pozor na trapky, brej. No, vždyť já už o nich vím. Skoč dolů. Až budu pryč. Vrať se tam zpátky. Dělej, skoč tam, já to chci vidět v přímém přenosu. Ale nechci vidět znovu celý. Ale. Ne, co je tohleto? To byla taková rychlovka. Jo, že to je nějaký temple, tak můžeme jít dovnitř, třeba se tam něco stane. Oh. Teďka škoda, že nezavřel pusu, to by bylo taky hodně dobrý, jako. No, byla by taková ta klasika, že nás sežere, myslíš, jo? No jasný. Neštěstí, díky bohu, tady to doufám, že nebude. Oh, hele, lodě. Tak pojedete spolu? Tak Maky, jeď. Sedni si radši. Honem, sedni si. To jí tam jako necháme, jo? No. Chudák. Ou. To vypadá taky nebezpečné. Sorry, Katarínko, že... Cožili jsme? Že jsem ti vzala místo. Ale ty ale kráso. Ale Mašek mi to poradil, jo? Takže já za to vlastně v podstatě nemůžu. Pardon. Ale to takže bylo tak. Hustý. To bylo hodně dobrý, navíc je fajn, že jsme se nerosykali a trochu mi to připomíná, že jsme dlouho nehráli, že ty lodě, jar... viď? Co máme dělat teď? Mám jít dovnitř? Dík. Musela jsi to dát, když jsem tam zrovna... What the fuck? What? Chápeš to? Ne. Teď tam vlezem? Ne, proč se to vždycky despavne? Ty jsi dal Ečko? Teďka jo. No tak to nedávej. Jo, no konečně. Protože on to vždycky někdo zmáčknul. Jo, jasný. Takže vždycky prostě to bylo úplně na prdno. Už můžu to dát dolů? My jedeme nahoru teprve ještě furt. Okej.
Jo, už jsme tady, můžeš. A teď si to despavnulo přesně, no. To je docela na prd, ale že když třeba ty seš, když jedeš nahoru a najednou se ti to despavne. Ty bohužel, teďka doufám, že ne, protože tam akorát někdo přišel. A třeba to tak nefunguje, nebo jo? Těžko říct. Zatím jsem nechcípla. Zdrhám. Dobrý. Dobrý, fuj. Trošku jsem se bála, že opravdu to někdo... zmáčkne. Já jsem přesto přešel, debil. Bylo vás víc. Dobrý. Já jsem je zabil. Já... Ne, já to musím dělat znova. Ne. Do prče. O můj bože, tak to jsem dobře doletěla hodně daleko. Katarinka ještě. Měťko zabila taky. Ale to jinak nejde. Sorry, ale jinak to nejde, to jinak nepřejdeš. Oh, dobrý, počkáme na Vendu. To bude na dlouho, protože všichni tam furt dostaná na to skáhnou. No, ale no nejde, že na to skočíš, ale to poslední vždycky já na to vím, šlápneš. Já to chápu. Takže já se jako jednou to dojdeš, jo. Jednou to dojde, Venda, jednou to dojde. No, asi ne, protože teďka na to skáčou i na začátku. Tak počkáme, než Venda to dojde a budeme pokračovat dál. Sláva, Maki, jsem tady, checkpoint. Krása. Dobrý. Tady jsou dost divný zvuky, jo, teďka. Pozor, skeleton. Dobrý. Jsme jak v nějakým pekle, tyjo. Tyjo, to bylo jednoduchý. Dobrý. Je fajn, že když jako přímo nemíříte na tu hlavu jejich, tak stejně jak je jakoby zabijete v podstatě. Hele, já to otvírám. Počkej, co? To máš takhle jako na to naskočit, jo? Opatrlo. Jak tam k tomu mám skočit, když to nejde? Dobrý, já už jsem skoro nahoře, teda doufám. Teďka si vždycky chvilku počkáme, že jo? Jsem nahoře! Se máš, já to mám trošku na díl. Pojdem. Teď už se musíme dostat k tobě, hele, koukej, už jedu. Už jedu. Krása. Konečně. Hop, jsem tady. Já bych teďka nebyla, kdybys to nepřežil. Jo, to! A dobře, tak tohle bude ještě vtipný. Tohle bude ještě vtipný. Ne, kdo to skočil? A na co to, jo, na to lano, viď? No ten kluk to dělá. Dement. Že on to dělá na schvál. Podle mě jo. Běž, Maki, schválně, já to budu kontrolovat, jo? Já jsem to chtěla kontrolovat teďka taky. Jo, teďka jsem málem na to šlápla. Já teďka. Ale podle mě přišlo, že taky tam chce už k tomu jít zase. Já. Ty vole! To bylo nebylo... Skákat neumíš. To nebylo na schvál. Ale budeme trénovat skákání, Lešku. Ne. Jo. To je jako, to zmačkneš takový velký tlačítko na klávesnici. Kdo to zas udělal? Nevím, dozadu nevidím, nemám oči vzadu ani kameru, chápeme se. To dělá ten kluk. Kdent? Jo je, sláva, konečně. Ne, neříkej mi, že teďko zabiju skeletoni. Ne, dobrý, furt za tebou možná poběže, jo? Dobrý, už se despavnuli. Ty bogo, já už jsem myslela, že vykvetu z toho kluka, jo? Furt to dělá neustále na schvál, já jsem normálně na něj furt neustále koukal. Teďka... Je... Teďka jsem chtěla říct nějaký vznešený jméno, jo, ale žádný neznám. Jsme na Ohři. A skáčeme, jak kdyby jsme teďka jeli... speedrun nějaký. A v podstatě jo, Maki, co se stalo? Narazila jsem do stromu. Dobře. Takže do stromu, nebo stromu se nedotýkej. A on to fakt je jakože speedrun, tohoto je takový ten klasický, že jo? No, to jasný, ale na koni. Je to zajímavý. Nechápu proč, jsi řekla, ty musíš přesto takhle přejet rychle, protože za tebou se to ničí, Ježišmarja. Ježišmarja, tak to jsem ráda, že jsem o tom nevěděla, děkuju za to, že jsi mi to... Takový kousek, chudák kůň, teďka kdo má rád koně, tak tohle je trošku morbidní, trošku víc, ale bohužel, bohužel dává nám to Roblox, takže s tím nic neuděláme. A bude aspoň salám. Berte to jak, že to je prostě do prčic, jenom Robloxová postava, nic jinýho. Robuxová? Robloxová. Já rozuměl, že Robuxová. Ježišmaraj, ty jsi Robux. Boha.
Tak ještě pokus, pokud se mi to stále nepovede, tak to budu dělat do té doby, než se mi to povede a přeskočím všechno. Dobrý, teďka máme ten skok, který jsme neudělali, teďka jsme ho udělali, dobrý. A teďka rychle, jo, běžím. Jo, rozbíjí se to za náma, dobrý, zdádli jsme to a poslední skok a jsme v cíli. Maki, ty jsi jela v koni? S pod koněm. Táhl jsem koně na sobě. Zajímavý. Do prčic. Uch, cípni. Pozor, máme tady, asi si spavnu zase tady tohleto. A pojďte na to všichni, tak? A jdem. Krása, krása, teďka je to velmi, jak to říct, prostě spolupráce, jo, teďka to byla prostě spolupráce. Ano, velká spolupráce. Velká spolupráce, ano, chtěla jsem to víc rozvést, ale moc se mi to nedařilo. Teďka budeme muset zabít ty vojáky. Ale nemůžeme si vzít aspoň ten meč, to je hrozná škoda. Já jsem chcípnul, skvělý. Takže já budu zase dole. Dobrý, já ne. Ježíš. Tady nic není, tak mi jdem po schodech nahoru do té věžičky. Jo? Dobře. No kdyby tam aspoň nahoře byl ten checkpoint, že to nemusíš takhle jezdit furt neustále do kolečka nahoru. To je pravda, ta věž je... tady si můžeme asi rozhlédnout po něčem. A nebo jít ještě nahoru? Co bude asi nahoře? Nevím. To musíš zjistit, Maki. Jo, nic, tam jsou dveře a my se tam nedostaneme. Když už Maria tamhle viděl nahoře draka. Ano, máme tady draka. Vypadá fakt hodně dobře. Koukneme se takhle zblízka asi, no teďka uvidíme hlavu Katarinky, takže nic. S týpkem si jau. Jasný ohnivé je. No a jak to máš sakra udělat? Do strany budeš vždycky podle mě tady takhle. Běhat. OK, tak a roky na stranu. Jo, takže je to něco takový to, jak většinou jdou po vás ty, nebo proti vám ty koule a vy musíte uhybat a většinou to mi nejde. Jo, no to bude hodně vtipný. To mi opravdu nejde, navíc každý to má úplně jinak, takže... To je pravda, já jsem cípnul, dík jsem tam toho nebyl. Jej. Tyjo, ty oči jsou fakt hustý. Ty chápeš to, já se toho ani nedotknu a začnu hořet. Jaj, já to zvládla. Macha, jsou tady týpci s obřím mečem. Do prčic. Dobře. Do prčic, já jsem chcípla. Tak s obřím, jako fakt brutálně obřím mečem. Ježíš zase. Jak to mám sakra udělat, když to prostě nefunguje? To zvládneš. To jsou dveře, tak takhle budeme koukat. Holky to zvládly, takže ty to musíš zvládnout taky. No super, že Roblox mě nemá rád. Tady běžel Venda, viděli jsme ho. Takže teďka poběží do té další. Ano, už běží. Jo, Vendo, faní beči. Jsi blbá. No co, tak v soutěži. Jako představte si teďka, Venda je v té poslední uličce, kdy hrajete Fall Guys a je to taková jedna poslední mapa, nebo z těch prvních map, chápeme se, ale je to přímo do toho cíle. A jak tam chodí těma koulema, nebo a projdu proti němu ty koule. Mezi nohama. Ano, projdeš mezi nohama, šlápneš checkpoint a musíš zabít ty týpky s těma obříma mečema. A myslím si, že ten meč bude strašně těžký oproti ním. Takže dobrý, nevím, jestli by obava. To unesli. Tadá, takže jsem tady. Jdeme dál. Jdu otevřít bránu. Pěkně. Krásný schody, sice nevím kam jako vedou, ale jestli bych tohle to měla každý den postupovat a skákat, tak to bych asi nikam nechodila z toho hradu. No to teda. To by bylo vzdáně na prd. Jinak slyšíš ty zvuky divný? Jo, to je tamhle. No, ty spajky. A tady jdeme takhle pomalu. Ty krása, to já jdu spíš jak dobrý. Na poseru bych řekla. Je, právě si umřel. Neříkej mi, že to musím... Dobrý, fuh, jsem si myslel, že to budu muset sejem a jít nahoru znova. Dobrý. Máš to? Ano. Krása. A checkpoint. Máme tady barvy, takový dost divný, jo. Všem jste si, že každá vypadá prostě jinak. Do prčic. Řekla mi, že tohle bude oheň a pak bude asi něco jinýho. Tak, jdem po staru. Já jsem právě chtěla přeskočit jenom ty ohnivý nebo ty červený. Tady máme menší arénu, takže jsme teďka jako gladiátor. Máme jich zabít 20. Jo, takže gladiátor v podstatě. Stačí, když budeš furt dostat skákat na místě. Fakt na místě stačí, Maki. Ne, nestačí. Jo, mě jo. Dobře. Tvoje taktika. Teď jsem mrtvej.
Do prčic, já taky, měla jsem jich 11. Ale aspoň se ti to počítá furt neustále, tak to je dobře. Tak dobrý. Ono, když se dostaneš právě pod ně, nebo hlavně pod ten velký meč, tak to je pak blbě skočit zase od nich. No jasně, já už to mám. Ještě 4, 2, 1. Mám to. A šel jsem dolů. Hele, mám nějaký secret key. To byla taková, já to mám taky furt, to máš celou dobu hru. Co to bude ta čestka? Dostanu něco? Jenom badge jsem dostal, nic víc. Tak co to jako je, že jo? Tak ničemu. A je tu exit, je konec. Jdeme, tak skvělý. Ale, Maki, venda na skateboardu. Máš u rampu, jo? Jde to zkusit? Hele. Aha, kdyby to aspoň fungovalo. Jo. Skákej, skákej, hele, hop. Jo. Dneska to teda nikdy jsem moc neuměla, jo, ale já jsem na něm nikdy nestal. Jaký jsi měl dětství? Ty jsi vůbec neměl dětství snad. Ne no. Venda byl asi divný dítě, který sedělo vlastně celou dobu počítače, takže lidi, ponaučte se a nesejte jenom u počítače a zkoušejte nové věci, které nejsou nebezpečné k životu. No nic, doufám, že se vám to líbilo, bylo to fakt peckojní, ohledně toho, že ty animace byly by fakt skvělý. Fakt skvělý, chtěla jsem říct skvělý, ale to mi znělo dost divně. No nic, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!